Co já mám co o sobě mluvit? Já se moc nežeru, tak co ještě budu o sobě mluvit? No, to je taky dost těžký, podle toho, no, já nevím, láska, no, to je taková choroba mozku potom. No, že žerou knedlíky. No, americkou vlastností, tak na vesnicích si lžou a ve městě jsou tvrdý na sebe. Co mi voní? No, květiny voněj. No, já si myslím, že je tady málo zlata, ale kdyby nějaká sopka vybouchla a chrdla by tak 60 až 50 tisíc tun zlata každý den a několik let, tak by mě zajímalo, co budou banky dělat. No, hudba. No, to nevím, tam jsou takový ty znaky všelaky přiblblí, nevím, no. Já, mě to moc nebaví, to porno, tak to je takové. Mě by zajímalo porno, když tam budou prcat manžele. Nituju. Kůže nituju. Splnil jsem si sen takovej, že například já maluju a nikdy jsem ty tvoje moje obrazy neukazoval. Akorát Bédovi Budilovi jsem to jednou ukázal. To je geniální malíř. A pak jsem potkal Pavla Kobylku, který je úplně úžasný restaurátor, světový restaurátor obrazu. A ten ty obrazy někde viděl na internetu, mu to někdo ukázal. A on má galerii v Davicích a udělal mi několik výstav. A to jsem mi splnil sen, že se ty moje obrazy prodávali a že bylo to zájem. A tak to jsem měl z toho radost. Chodím srát do lesa a neberu si papír. No, voda má taky barvu. Že je hodně. No, mě to sere, to vaří. To vaří každý čurák, televizi furt se vaří. To vaří, to je jaký blb. No, to ještě nevím, co to bude za rakev, jestli to bude pravý dub, nebo to bude nějaká překlička. Abych ji pustil, ať jde do prdele. To ne. To je nuda. No, tak si strachuje hodně, takže to je taky těžko říct. To je asi tak tisíc věcí, z čím mám, čeho mám strach. Například, no. Já se bojím, když se naseru, že by někoho zabil. Po probuzení to je jednoduché. Manželka spí vedle mě a obyčejně první otázka je, chceš spálit nebo zakopat? Já si myslím, že jo, Trump. Ne, to je pičovina. Tak já se pořád učím z nějakých chyb, pořád. Já nevím, ta koule může být taky vychcena, neřekne ti pravdu. No, synovi jsem dal na Vánoce $100. No, tak to nevím, tak měl jsem celkem štěstí, měl jsem pěkný ženský, měl jsem i ošklivý, ale těch bylo málo. No, jedna taková, to ani není knížka, to jsou sola Clifford Browna. No, já jsem toho moc nedokázal, takže kdyby byl hrdý, tak by byl asi mrdaný do hlavy.